Mustafa Kemal! Azadin! Mustafa Kemal! Azadin! Nyní požádám kluka z plagátu, aby přednesl projev. Já jsem slovo a potřeboval papír. Já si to nepamatuju. Pojďte kopat! Ač je dnešní den jako stvořený pro radost, my si připomínáme jedno velmi smutné výročí, že dodnes zraňuje srdce nás věrných. Přesně před 555 lety prolomila musulmanská horda Mehmeda II. Teodosiovy hradby, čímž byl spečetěn osud nejschopnějšího města tehdejšího světa, Konstantinopol. Poté nastalo plenění a drancování, kdy, jak si někteří z vás jistě pamatují, tekla krev proudem po ulicích. Přesto dnešní fotbalové klání zařídila turecká odbočka obrany národové a tím chci jim členům poděkovat, že se k našemu zárodku postavili čelem. A nyní bych předal slovo našemu náčelníkovi a já budu troflit k pěvnímu stánku. Já chápu, že už jste všichni připraveni zběhnout na pažit, ale teď bych vás požádal, protože slavnostní chvíle obrana vznikla na tomto pažitu v roce 2001 a právě teď vznikne nová organizace, která se zove Traktor Sopchos Minsk. Já bych požádal čestného předsedu, aby nakráčel sem, je to Váňa. A potom ještě je tady náčelník sportovní frakce této nové organizace Lajba, kdyby předstoupil. No a nyní bych si dovolil předat slovo Časkovi, který vám řekne ty důležité věci k tomu, jak kopat do míče.